Přijete, dneska jsme chytli českou modelku. Výborně, Abahaky. Pečená husa už nebyla pěkně dlouho. Náčelníku, přivedli jsme vám 3 zajatce. Francouze, Američana a Čecha. Špatná zpráva je, že vás zabijeme, sníme a z vaší kůži si uděláme kánoje. Kánoje, super! Ta dobrá je, že si můžete vybrat způsob smrti. Já chci meč. Já chci pistol. A to je kušil. To neumírám, vážně. Já chci vidličku. A máš pokánoj, blbec.